Otec Lukáš, syn Jakub, rarita tohoto ročníku, otec a syn v jednom týmu a dokonce vedle sebe v obrané dvojici. No, já na bráchu, brácha na mě se říkávalo, teď je to já na tátu, táta na mě. A ta spolupráce, která tam byla, nejen v přesilových hrách, hráli spolu, hráli i v tom hře 5-5. Osobně moje zkušenost je, že když mladý hráč dostane vedle sebe zkušeného obránce, tak roste daleko rychleji, než když mu to říká jenom trenér. A tady to štěstí má obrovský právě mladý Galvas, že hraje s tátou, který nejen, že mu k tomu řekne svý, asi domů, když pojedou autem, a nebo když spolu seděj, ale prostě je tam ta obrovská zkušenost. A vždycky, když nějaký mladý kluk chce se prosadit v těch obranných řadách, tak k sobě potřebuje hráče, který mu řekne, tam neléz, tady zůstaň. Protože trenér to na něj ze střídačky nezakřičí. To na něj zakřičí právě ten jeho souputník v tom boji. Ten druhý hráč, který s ním je v té obraně. A tady to funguje výborně. A jednu věc ještě řeknu k tomu, že chtěl bych slyšet, jak spolu mluví po zápase, když rozebírají, že udělají chybu. Protože to by mě zajímalo, jak to řeší, jak to spolu vyřeší, co si k tomu řeknou, ale to už je asi interní věc. Těch možností probírat chyby měli docela hodně, protože čtvrtfinálová série z Plzní byla pro tuto obranou dvojici otec a syn velmi, řekněme, mínusová. Celkové účty v letošním playoff Jakub Galvas, tedy a my máme obráceně fotografie, tak teď možná musíme omluvit rodině Galvasu. Lukáš Galvas, to je ta podobenka vlevo, Jakub patří napravo. Čas ve hře měli prakticky totožný, body. Tam už je vidět, že otec zajišťoval svého syna a dopřál mu hodně ofenzívy. Počtu střel na branku to není tak jasné, ale podívejte se na plus minus. V letošním playoff šli hodně dolů v porovnání se základní částí a hráli velmi slušně, bez zbytečných vyloučení. Takže se zapsali i mezi oceněné bojovníky v celé sezóně v Radegas Indexu. To je nesmírně teď zkušený hokejista, jsem strašně rád, že s ním můžu hrát a jeho největší předností je určitě hra před bránou, defenzivní činnosti, který vlastně bych chtěl taky po něm mít. Jakub je právě přesný opak, hraje spíš víc do útoku a za to jsem rád, jakože spíš podpoří ty útočníky. Přál bych si to, aby mě Kuba jako spáchnul, jak kdyby, aby mě přeskočil. Myslím, že jsem takový spíš dělník jako toho ledu, jako já nejsem nějaký technický hráč. U Galusi vlastně si myslím hodně víc vepředu, protože toho zblokuje spoustu těch střel a do těla hraje taky hodně víc než já, takže si myslím, že bude někde vepředu. V těch hitech je určitě na tom líp Galus. Já jsem víc takový obranářský typ, takže prostě nevím, když už to letí na mě, tak se to snažím zblokovat. Moje první reakce byla určitě, že jsem se ptal Galuse, jestli si dělá srandu. Fakt jak mi to řekl, že opravdu se to děje, tak jsem byl takový trošku z toho nervózní, ale já myslím, že postupem času se to všechno zlepšilo a jsem nakonec ještě rád, že tady nakonec přestoupil. Já jsem spíš to tak jako nechtěl brát, jako aby zbytečně na to myslel, na ty věci, aby se soustředil tak na ten hokej nebo na tu přípravu. A potom, jak jsem už věděl, že jsem to podostal, tak jsem mu říkal, že to spolu aspoň zkusíme, jako když nás třeba trenéři dají v tom zápase dohromady.